Po tříměsíční rekonstrukci bude opět v provozu část zdravotního střediska v Napajedlích. Loutkový soubor Klubíčko odehrálo vedle premiéry a reprízy další představení pro žáky škol a školek. Folklorní soubor Radovánek připravil pro všechny návštěvníky program plný písní, říkadel a tanců. Klub kultury Napajedla uspořádal pro návštěvníky činoherních představení Divadlo na třetí. Dobrý den! Vítám vás u vysílání Napajedelské kabelové televize s datem 20. května. Po tříměsíční rekonstrukci bude opět v provozu levá část zdravotního střediska v Napajedlích, kde sídlili dva praktičtí lékaři. Město Napajedla začátkem měsíce května dokončilo tříměsíční rekonstrukci levé části zdravotního střediska vedle lékárny, kde sídlili dva praktičtí lékaři. Rekonstrukce se dotkla nakonec celého prostoru, kde došlo k úpravě prostorového řešení sociálních zařízení, jedné ordinace a sesterny. U sociálních zařízení došlo k modernizaci WC pro pacienty i zdravotní personál, k vybudování sprchy a zabudování moderních prvků v celém prostoru. Opraveny byly také šatny lékařů a jejich zázemí pro odpočinek mezi ordinačními hodinami. Ordinace i sesterny byly vybaveny dle nového nařízení umyvadly pro zvýšení hygieny a možnost okamžité dezinfekce. Na ordinaci v přední části budovy navazuje sesterna, která byla z praktických důvodů dispozičně upravena. V zadní části objektu byla zrekonstruována menší chodba s dveřmi, kudy budou moci přejít pacienti do hlavní budovy k odběru, aniž by museli opustit vnitřní prostor. Další úpravy se dotkly čekáren pro pacienty a společného vestibulu. V celém objektu proběhla rozsáhlá výměna rozvodu elektroinstalace, včetně zabezpečovacího systému. Dále proběhla kompletní rekonstrukce rozvodu vody a odpadů, a to včetně vodorovné kanalizace vedené napříč tímto objektem. Ve všech prostorách také došlo k výměně topného systému s instalací nových radiátorů a k výměně oken, které zabrání úniku tepla. Vybudována byla také nová vzduchotechnika s možností zapojení klimatizačních jednotek v ordinacích či sesternách. Během celkové rekonstrukce došlo i k výměně obkladů stěn, položení nových podlah i zabudování moderního osvětlení. Díky zachování stropních světlíků přichází do tmavších koutů objektu denní světlo a za jasných dnů se tak nemusí využívat osvětlení. Všechny tyto práce a celková rekonstrukce byla financována z rozpočtu města ve výši 4 676 000 korun. Ordinace praktické lékařky Aleny Jirsákové bude po jejím ukončení praxe patřit praktickému lékaři Martinu Koželovi. Jeho bývalá ordinace zůstává prozatím neobsazena. Loutkový soubor Klubíčko odehrálo vedle premiéry a reprízy další dvě představení Kajmova dobrodružství pro žáky základních a mateřských škol. Loutkový soubor Klubíčko po delší covidové odmlce a rozsáhlé rekonstrukci elektroinstalace v loutkovém sále mohl opět přivítat děti, které k ním zavítali na loutkovou pohádku. Vedle premiéry a reprízy odehrál soubor další dvě představení pro žáky mateřských a základních škol z Napajedel, Pohořelic, Komárova a Hulína. Letos loutkový soubor uvedl vtipnou hru Kajmovo dobrodružství. Autorem hry je Vojtěch Cinibulk, profesor na Akademii výtvarných umění v Praze, grafik, loutkář, autor knih a loutkových her pro děti a mládež a ve své době člen poradního sboru pro loutkové divadlo. Jeho hra Kajmovo dobrodružství pojednává o malém černošském chlapci, který touží být lovcem jako někteří dospělí členové jeho kmene. Tato jeho touha a umíněnost ho zavede do pralesa, kde na něj číhají mnohá nebezpečí, například v podobě levharta či zlého kouzelníka jeho kmene. Díky svému věrnému papouškovi ale ze všech nástrah vyvázne a ještě se na své dobrodružné výpravě stane moudřejším a hodnějším. Tato loutková hra je zajímavá i tím, že díky autentickým loutkám a dekoracím působivě zobrazuje život domorodých lidí v daleké Africe a přibližuje je dětem právě díky chlapci v jejich věku. V pohádkovém příběhu mohly děti vidět 11 loutek z díly Moravské lidové ústředny v Uničově. Tyto marionety, tedy loutky, ovládané se zhora pomocí tenkých provázků vodí loutkoherci, kteří loutku buď jen vodí, nebo loutku dabují. Publikum v Napajedelském loutkovém sále tyto vodiče loutek nevidí, protože stojí na manipulačních mostech. Pohybovat postavičkou jen pomocí provázků není vůbec jednoduché a členové souboru musí být opravdu soustředění,
aby pohyb loutek na jevišti byl co nejvíce přirozený. V příběhu Kajímovo dobrodružství rozpohybovaly marionety Martina Klhůvková, Alena Janošková, Tomáš Harník, Michal Marek, Josef Holeček, Kateřina Bačíková, Justýna Marková, Michaela Mitevová, Eva Novotná a Hana Klhůvková. O zvuk, světla a inspici se starali Jiří Růžek, Tomáš Holeček a Miroslava Tesařová. Režie se ujali Helena Růžková a Antonín Harník. Kdo jste pohádku ještě neviděli, určitě si její další reprízu nenechte ujít. Folklorní soubor Radovánek připravil pro své rodiče a další návštěvníky z řad veřejnosti program plný lidových písní, říkadel a tanců. V rámci napajedelských jarních slavností připravil folklorní soubor Radovánek vystoupení s názvem Radovánek rodičům. Vrátil se tak ke své tradici těchto vystoupení, které byly přáním maminkám ke dni matek, ale také poděkováním rodičům a příbuzným za jejich podporu. Tentokrát se program uskutečnil na venkovním jevišti klášterního nádvoří a celkem se publiku představilo okolo 50 dětí ve věkovém rozptylu 5 až 18 let. Děti jsou v Radovánku rozděleny do dvou skupin, které se ale často propojují. Vedoucí Radovánku děti středního věku zapojují v obou skupinách, kde buď vypomáhají těm mladším, nebo doplňují potřebný počet tanečníků. Vystoupení v rámci letošních jarních slavností se skládalo ze sólových zpěvů, recitace a tanců či pásem. Jednotlivá vystoupení doprovázela cymbálová muzika Maková, která působí při základní umělecké škole Rudolfa Firkušného v Napajedlích. Makovou vede Jana Hrubá s Michailou Švecovou a navštěvuje je i řada tanečníků Radovánku či Radovanu. Dle slov vedoucí Radovánku Jitky Šohajkové je velkou výhodou toto hudební propojení, protože velmi dobře znají pásma a díky obrovské ochotě a trpělivosti Jany Hrubé se dětem daří skloubit tancování i hraní. Různě se totiž vystřídají, aby si užili obojího. Zkoušky souboru Radovánek vede Lenka Pavelčíková, Gabriela Matějová, Jitka Šohajková, Pavel Holub a často jim pomáhá Adéla Pavelčíková, která s dětmi procvičuje také zpěv. Společně s Janou Hrubou připravovali mladé zpěváčky do soutěže Zaspívej Slavíčku v Uherském Hradišti. Letošní soutěže se zúčastnilo 9 dětí. Mnohé z nich vůbec poprvé vystupovaly a všem se jejich písničky velmi povedly. Ve velké konkurenci ve všech kategoriích se do oblastního kola probojovali Radek Večeřa z 2. třídy a Dan Otradovec z 9. třídy. Ten také spolu s Václavem Holubem občas zkoušky nebo zpívání členů souboru doprovází na housle a oba tak doplňují pravidelné hraní Jany Hrubé a Kateřiny Galatíkové. Vystoupení Radovánku navštívilo přes 150 diváků a tak Jitka Šohajková prozradila, byla to taková malá ochutnávka na program, který si Radovánek chystá k oslavě 50. výročí svého založení, jež se uskuteční 4. června v sále Sokolovny. Klub kultury Napajedla připravil pro milovníky činoherních představení 3 divadelní večery s názvem Divadlo na třetí. Divadlo na třetí aneb 3 večery s divadlem. Takto lákal milovníky činohry titulek do sálu kina, kde se měli divákům představit soubory z Valašského Meziříčí, Slavičína či Ostrožské Nové Vsi. Nemoc ale, jak se říká, nechodí po horách, ale po lidech. A tak se nejprve omluvilo divadlo Blik, že jim onemocněl hlavní protagonista, a následně se pro nemoc omluvil i divadelní soubor Sem tam for. Divákům se tak představilo pouze divadlo Sticha s představením single. Autorem hry je Marek Baroš a jeho hlavním tématem, kterým se v textu zaobírá, jsou sociální průzkumy, které nastiňují budoucnost. Dle jeho názoru bude v roce 2050 žít většina lidí v partnerství s robotem. A tak i děj samotné hry začíná. Do napohled spokojené domácnosti muže a robota vstupuje další android ženského typu a chce se zařadit do pomyslného trojuhelníku. Je to ale opravdu androidka, nebo je to žena, člověk? A je pán domácnosti opravdu člověk, nebo je to nakonec také robot? Aby těch zápletek nebylo v ději málo, prozradí pánovi domu jeho android, básník, že tíhne k jinému programu. Děj tedy nenechává mozek diváka ani na chvíli odpočinout,
a celých 45 minut jej nutí přemýšlet, kdo je kdo a kdo ke komu patří. Divadlo Sticha poprvé hru uvedlo jako dramatické čtení a v Napajedlích měla jevištní premiéru. A to byla poslední informace dnešního vysílání Napajedelské kabelové televize. Děkuji vám za pozornost a příště se s vámi těším na viděnou.